Dobrý den, Tomáš Rychlovský Remax, Nové Strašecí. Kdykoliv jsem v tomhle městě prodával byt, byl to panelák a bylo to v Texasu. A dneska jsem to konečně prolomil. Mám pro vás krásnou zlatou sedničku v původním stavu s plastovými okny a hlavně dvěma velikými sklepy. Pojďme se na to společně podívat. Ve vnitrobloku je něco zeleně a dá se tady parkovat. Projdeme plastovými chodovými dveřmi, vyběhneme do druhého patra a slibujeme do bytu. Na pravou ruku je místo na lednici, skříň a kotel. V některých bytech do mě tady mají kuchyňskou linku a my tím dispozici totožného bytu na střechu skáká. Městní prostory se původně zachovaly v stavu, totéž se říct v toaletě a koupelně. Mašličky krásné růžové ze 70. let a vodu ohříváme bojové. Pojďme dále. Za závěsem si ukážeme dveře, které tady nejsou a z druhé strany skříň a vstoupíme do kuchyně. Pracovní plocha je po obou stranách, klasická linka, sporák a tady v rohu malá spižírna. Největší místnosti v bytě je jako tradičně bývací pokoj. Bydlela tady starší paní, takže nesmí chybět mohutná obývací stěna a gauč. Do téhle skříně jsou vymalené schodby. Poté ložnice. To je skoro celá vyklizená. Parkety nepovlize, naleštěné a vydrátkované. Prostoá jsou jak okna, tak dveře na balkon. A přímo pod domem se nám to jenom zelená. Právě stromy a květiny. No a tenhle pohled na Nové Strašecí já jsem do téhle chvíle vůbec nezdal. Zhůru do sklepení. Budu si myslet, že jsem kočárek, takže takhle krásně si jdu bez problémů a žolů a mohu si vybrat buď z malého sklepa, do toho nepořádku si prostě nevšímejte, touhle chodbou potom jdeme přímo do bytu. Ve velkém sklepě já osobně bych si představil krásnou dílnu. Pojďme po okolí. Jsou tady atrakce jak pro děti, tak pro rodiče, případně pro obě generace. Dále, ještě na plážový volejbal, posezení a přes silnici areál na kocourků, krásná umělá tráva s regulérním taktelným oválem. Adresa bytu se v minulosti několikrát měnila, takže se nechte spát tím, že Husova ulice je kousek dál. Takhle je to teďko správně. Veškerá občanská vybavenost, o které byla nebo ještě bude řeč, se nachází zhruba v okruhu do 300 metrů a je dostupná pěšky. Takže ať už půjdeme nakupovat, sportovat, do školy, na úřady, případně k lékaři, tak si prostě všude dojdeme. I na ten autobus do Prahy. No, já radši přestanu nudnout a přenechám tvojinkovou poslovnu těm, co na to opravdu mají. Ale vás se zeptám, co na to všechno říkáte. Pěkný byt, cihlové bytovce, nízko, v klidu s výhledem do zeleně a všude si dojdete pěšky. A tak neváhejte, volejte 739 444 145 a přijdeme se nebude.